Stavební práce na českokrumlovské křižovatce ulic Objížďková a Kaplická odstartují v březnu. Kraj chce ve spolupráci s městem zvýšit bezpečnost silničního provozu i chodců. V současné době připravujeme rekonstrukci stykové křižovatky pod autobusovým nádraží v Českém Krumlově. Jedná se o to, že budeme rekonstruovat tuto křižovatku na křižovatku okružní. Termíny máme zahájení kolem března tohoto roku a chtěli bychom co nejdříve to zrealizovat, to znamená do července 2024, to znamená do té hlavní turistické sezony. Kruhová křižovatka bude mít v průměru 37 metrů a stavební práce budou probíhat za částečné uzavírky. Provoz bude řízen kyvadlově semafory. Ta křižovatka je hodně nepřehledná pro místní. Místním se zdá samozřejmě, jak jsou na ní zvyklí, že je v pořádku, nicméně dochází tam často k menším nehodám a hlavně musíme počítat s tím, že v průběhu roku 2025 dojde k zesílení dopravy směrem od dálnice D3. Je pravda, že nejsem úplný příznivce kruhových křižovatek, ale tady to má určitý význam z toho důvodu, že mnoho řidičů bude využívat tuto kruhovou křižovatku ve směru na Kaplici, konkrétně na Kaplický nádraží. Jihočeský kraj vypsal i motivační finanční odměnu, kterou vyplatí firmě v případě, že dokončí stavbu dříve než za 4 měsíce. Stavba by měla začít během března, hned poté, co se vybere zhotovitel. My děkujeme už dopředu a apelujeme na řidiče, aby byli schovývaví, protože tu křižovatku jinak nepostavíme. Nebudeme tady mít žádné objízdné trasy, budeme to provádět takzvaně kyvadlově na semafory. Tato stavba bude v několika etapách. Kruhová křižovatka silnice 2/157 a 2/160 bude stát přibližně 46 milionů korun, včetně DPH. Jihočeský kraj zaplatí přes 32 milionů a město Český Krumlov pak téměř 11,5 milionů korun. Eliška Piskačová, Jihočeská televize.